Takže vysvětlili jsme si třífázovou soustavu, jak vzniká, jak vypadají jednotlivá fázová napětí, jak se dají popsat rovnicemi okamžité hodnoty. No a teď si spočítáme několik příkládků. Začneme tím nejjednodušším, kde budeme mít počáteční fázový posun 0, frekvence 50, amplituda 10 voltů a chci okamžité hodnoty všech tří fázových napětí v čase 2 milisekundy. Takže základní rovnici známe napětí fáze U max krát sinus omega t, spočítáme si omega t, víme, že je 2 pi f, takže 2 pi krát 50 krát čas, 2 milisekundy, takže 2 krát 10 na minus třetí. Když to spočítáme, tak dostaneme 0,2 pi, nebo můžeme také vyjádřit jako 1/5 pi. Prosím, počítejte se mnou, může se stát, že udělám chybu a když mi na ně přijdete, dostanete jedničku. Dosadíme 10 krát sinus a teď tady budeme mít tedy 1/5 pi. Když to dáte do kalkulačky, nezapomeňte přepnout na radiány, anebo si musíte převést na stupně, dostaneme 5,88 voltů. Takovouhle hodnotu má tedy napětí fáze U v čase 2 milisekundy. Jdeme na napětí fáze V. Je to zase maximální krát sinus omega t, ale minus 2/3 pi, jak jsme si před chvilkou nebo minule popsali. Takže 10 krát sinus a teď tu budeme mít tu naši pětinu pi minus 2/3 pi. Poté, co to spočítáte a namlátíte do kalkulačky, dostaneme minus 9,95 voltů. No a jdeme tedy na napětí fáze dvojité V, základní rovnice je jako rovnice u fáze U, ale odečteme tentokrát 4/3 pi, takže po dosazení máme 10 sinus 1/5 pi minus 4/3 pi, a vychází 4,07 voltů. Když uděláme součet okamžitých hodnot dvojité V, budeme mít tedy 5,88 minus 9,95 a plus 4,07. Když to spočítáte, dá nám to dohromady nulu, takže vidíme, že jsme počítali správně. Tady je akorát potřeba dát trošku pozor na zaokrouhlení, aby vám to opravdu nakonec vyšlo, anebo prostě říct, že drobná chyba nastala zaokrouhlením. Tak, takže tohle to byl ten úplně nejjednodušší příkládek a teď si zkusíme nějaký příkládek, kde už tedy budeme mít fázový posun. Tak, teď si dáme příkládek, kde už bude nějaký počáteční fázový posun. Budeme mít zadané například napětí fáze V jako 100 krát sinus omega T plus 75 stupňů. Takže amplituda je 100, počáteční fázový posun 75 stupňů. Frekvenci jsem tady dala 1 kHz, abychom to neměli pořád stejné. Spočítáme si zase nejprve, kolik je omega t, takže 2 pi krát 10 na třetí a teď to budeme mít zase ten náš čas, 2 krát 10 na minus třetí, což je 4 pi.
Protože mám tady stupně, tak docela je vhodné si to převést na stupně. 4 x 180 je 120 stupňů. Takže mám připravené omega T. Spočítáme si napětí té fáze V jako 100x sinus. A teď tu mám 720 stupňů plus 75 stupňů, což je 96,59 voltů. Spočítáme si napětí fáze U. Pozor, máme fázi V, takže zase tady budeme mít sinus. A teď tady bude to naše, tenhle ten úhel vlastně, což je to omega T plus fi, že jo? A my k tomu ještě budeme přidávat, ale tentokrát plus 120, protože máme fázi V a fáze U ji o 120 předbíhá. Takže 100x sinus, a tady místo toho si rovnou můžu napsat 795 stupňů plus 120 stupňů a dostanu minus 25,88 voltů. Jdeme na fázi dvojité V, zase 100x sinus a teď tady bude těch 795 stupňů, jako jsme měli zde u fáze V a fáze dvojité V se spožďuje za fází V o 120, takže minus 120 stupňů. Když dáme do kalkulačky, dostaneme, že to je minus 70,71 voltů. Opět pro kontrolu uděláme vektorový. Tady nemáme vektory, tady máme okamžité hodnoty, takže zase uděláme součet okamžitých hodnot. A zase, když si to zkusíte, dostaneme nulu. Takže zase to máme správně, vychází. Poslední příklad, trošku složitější, nebudeme mít okamžité hodnoty vyjádřené číslem, ale v komplexním tvaru jako fázor. Máme tedy fázor fáze U a chceme ostatní dva fázory, napětí fáze V a napětí fáze dvojité V. Co tedy s tím? Vy víte, že fázor můžeme také vyjádřit jako jeho velikost krát takže velikost si napíšu, to znáte z matematiky jako absolutní hodnotu. A teď tady budu mít kosinus fázového posunu, takže já sem dám fi plus je sinus fi. Tady budu mít fi tedy s indexem u. Co tedy potřebujeme získat? Potřebujeme získat velikost toho napětí. Známe Pythagorovu větu, což je 40,31 voltů. A fázový posun získáme jako arcus tangens imaginární lomeno reálná, takže 20/35 a je to 29,74 stupňů. No a teď už můžeme počítat ty další dvě fáze. Takže napětí fáze V bude tedy velikost 40,31 a teď tady budeme mít kosinus
A ten náš úhel fáze U 29,74 stupňů a minus 120 stupňů, protože fáze V je spožděná za fází U o 120 stupňů. Plus je sinus a zase tenhle ten úhel minus 120 stupňů. Pokud spočítáme, dostaneme minus 0,18, minus je 40,31 voltů. Zbývá nám fáze dvojité V, takže zase velikost. A teď tady budeme mít kosinus. A tentokrát odečítáme 240 stupňů. C9 minus 240 a dostaneme ve složkovém tvaru minus 34,82 plus je 20,31 voltů. No a můžete si zase zkusit, jestli bude platit to, co jsme si říkali, že součet všech fázorů se musí rovnat nule. Takže si to prosím vyzkoušejte, jestli to tak opravdu je.